Najděte denně až 1 milion nabídek přeprav a volných vozů na inovativní burze nákladů od Timo.com. Vyhněte se jízdám na prázdno a zvyšte vytížení vašich vozidel. Více než 53 tisíc zákazníků již důvěřuje jedné z největších a nejpoužívanějších burz nákladů v Evropě. Objevte budoucnost logistiky. Tak na co ještě čekáte? Vyzkoušejte nezávazně Timo.com Marketplace. Timo.com.